Nemůžu ani ukládat, škoda. Tak jdem ho to. Ahoj, dobrý den, můžu na návštěvu? Stop. Would you kindly? Would you kindly? Powerful phrase. Familiar. Zkus nepřetáhnout tou holí a já ti takovou napadu. Would you kindly? Would you kindly get this? Would you kindly find that? Would you kindly find that? Would you kindly find? Would you kindly get this? Would you kindly head to Ryan's office and kill the son of a bitch? Sit. Would you kindly stand? Would you kindly run? Stop. Turn. What? A man chooses. A slave obeys. To, teď tě přitáhnu já. Kill! Ještě mu natáhni. A man chooses! Takže už jsme ho bohužel zabili, chudáka, no, nebo nevím jestli chudáka, ale má to za sebou, bylo to docela dobrá smrt, rychlá nevím, docela bolestivá, ale když mu skončil v hlavě golfová hudák, nevím, no ale my musíme dokončit naší úlohu, would you kindly, a získat ten genetický klíč, takže, já myslím, že to asi dneska dohrajeme, nevím kam. To jsem vůbec nečekal, že to dneska bychom mohli, že bychom to dneska mohli vůbec dohrát. Když nevím, jestli možná že ne, že nás ještě hra překvapí a bude to mít ještě nějaký pokračování, že to no, bude asi ještě tak jednoduchý. Tak sem to asi musíme dát, že? Tak je to tam. Já čekám nějakou zradu od něj. Tak smíchu. To se zblázne, nebo co? Že bude nějak, že prostě mě zradili. Escape. Moment, kde je kdo? Tady. Ty vole, tak musíme utéct, jo, no, tak. Holka, kudy? Kde seš? Tady. Rychle, pryč. Ale další. Come with me.
co vy mě zachránit, když já jsem vám takhle zachránil, jo, tak... What? Takže nakonec... nás asi fakt zradili. Nebo, nebude konec? Nechtěl bych ještě, já jsem nečekal, že bude dneska konec. Save yourself from Fontaine, ok. Takže to je vlastně ta ženská, kterou jsme sice jednou potkali, pokud si pamatuju správně. No a je nám vděčná za to, že jsme zachránili všechny ty Little Sisters tady. Můžu za ní, nemůžu. No a teď... Kam? Co máme spolu dělat? Ne, zase pedo. Můžu se už uložit? Nemůžu. Tak já myslím, že už asi byl skoro konec, že jo? Ahoj. Ahoj. Who's here? He's here to help us. Jo, já vám pomůžu. Otevřeš to? Hej, to je vychytrlý. Můžu za tebou? Já chci za tebou. Aha, děkuju. Tak, teď jsme v nějakých kanálech. Takže, má to docela chudně tady. No, my máme v mozku nějaký implantát nebo něco, čím nás on teď ovládá, nebo chce nás ovládat. Tyvo, co se to tady děje? Tady nic není. Slyším Big Daddyho. Takže toho musíme nakonec zabít, toho Big Daddyho, nebo co? Hele. Jo, tak ty po ně pošli elektrikou, jo, no tak to si holka nezvykej. Ale další. Dobrý den. On že vydrží tak málo. Když po nich takhle, když je takhle zmrazíme, což je pochopitelný, že jo. Jsme přišli, takže tudy. Ale tam bylo to, no, tam byly ty raketové věže. Nebo ne raketový, ty, ale... Co po nás střílí? Tady tu. Co je tohle? Shotgun.
Nalaguj se. Tak pozbíráme ještě, co je tady. Sama seš parazit. Tyjo, ty vydržíš. What? Ne. Ale další. Už není. Ale jenom tam. No, tak vydržela holka míň. Tak co, můžeme si něco nakoupit 65. Ne. Už asi žádný holčičky ten nezachráníme, co? Ne, tady je. Super. No teď jsem si mluvíš, tak jsem utratil všechny prachy. za náboje, že fakt strašně rád používám tuto zbraň. To nic. Já už asi nic si koupím. Já nevím právě. Get more bank receipts. To je jedno, kašlu na to, jdeme. Že fakt nevím kam mám jít. To pojede nějaký vlak, ne? Nebo co? Jak to, že nic nemáš? Nějaký vlakový nádraží tohle. Nějaký výpravčí, ne, tohle? Big Daddy! Ale, a Little Sister. No. Já myslím, že, že to asi pro dnešek stačí. Že sice že jsme fakt u konce a já bych docela rád nechal ten finální part, nebo prostě jestli to bude finální part, který asi nechám podle mě celý, kdyby měl třeba půl hodiny, tak ho nechám v celku. Protože já si myslím, že to je asi nejlepší to takhle udělat. Takže přesně tady se rozloučíme. Pokud se vám tato video líbilo, tak vás poprosím, abyste mi dali like, že hodně mi to pomůže. V dalším pokračování a ukáže to i mi to, že se vám to líbí, ty moje videa, no a já vám tady děkuji za pozornost a u příštího partu, možná už finálovýho, nebo jakýhokoliv let's play, se na vás budu těšit. Ahoj.